mine today, go make yours. Double back and flip the proceeds. Last year on the corner sipping OE. Tady to všechno začalo. Vlastně já jsem sem chodil od mala, protože můj táta hrál za Vigantice, takže každý trénink jeho, každý zápas, tady vlastně ještě byla škvára tehdy, takže tady jsem začínal, tam jak jsou vzadu ty lavičky, tak tam na to jsme hrávali o poločasech fotbal s klukama vždycky, takže tam byly ještě plechové staré, že jo, nebyly tady ty nové dřevěné, ale tady vlastně od těch dvou, tří let, co jsem začal chodit na ten fotbal, tak jsem začal chodit sem. Tady to vlastně znám od malička, tady jsem vyrůstal. Já si pamatuju, vlastně tady se hrávala vysoká, nebo se hrál krajský přebor, že jo, nejvíš, takže tady chodilo ještě tehdy, lidi měli jakoby zájem o ten fotbal, tak tady chodilo i skoro tisícovka diváků tehdy, takže to bylo fantastické. Vždycky se to odehrávalo všechno tady, je tu i hospoda na tom hřišti, takže po fotbale se to rozebíralo, my samozřejmě kluci jsme tady zůstávali dlouho před fotbalem, dlouho po fotbale, takže říkám, jsem tady trávil skoro celé dny. On se točil, hrál v útoku, pak hrál s postupem věku v obraně. A jo, tak já jsem se ho samozřejmě rád díval, ale my většinou, i když třeba hrálo to Ačko, tak jsme hráli tady na tom horním hřišti, jsme s klukama šli na to horní hřiště a hráli jsme fotbal tam, takže my jsme jako nikdy moc neposeděli, že bychom viděli celých 90 minut, my jsme tak jako průběžně sledovali, ale většinou jsme i v průběhu toho zápasu šli kopat tady nahoru na to druhé hřiště. Vím, že já jsem vlastně hrával, tady od 4 let jsem začal chodit, nebo chodili jsme na to hřiště, já nevím, od 3, od 2, ale od těch 4 jsem začal jako trénovat s klukama. Tehdy to ještě nebylo rozděleno na ročníky, ale prostě byli mladší a starší žáky, žáci nebyli ani přípravky. Takže já třeba v 5-6 letech jsem hrál proti 10-11 letem klukům a hrálo se vlastně pořád na celé hřiště. Já jsem nikdy nezažil vlastně takové ty zápasy, jak to je dneska, že se začíná 4+1, takže my jsme od malička hrávali jakoby na to celé hřiště. Hokej taky, no, tak tady, že jo, v zimě se hrával hokej, tehdy ještě ty zimy byly, my jsme si stříkali led tady dole u té spodní hospody, tam je hřiště, kde jsme si stříkali v zimě led, potom vlastně já jsem začal hrát za Rožnov, že jsem chodil do sportovky do Rožnova, tak tam spousta kluků hrál hokej, tak jsem začal chodit i na hokej a v zimě se hrával hokej, v létě fotbal, no a pak už to nešlo, protože už ten fotbal, už jsem byl v Ostravě a tam už se hrálo, další dobu až do toho listopadu, prosince a už to nešlo z klouby, takže jsem si musel vybrat. Když jsem měl nabídku z fotbalu do Baníku, tak jsem měl i tehdy Vsetín vlastně, válcoval ligu, tak jsem měl nabídku ze Vsetína jít hrát hokej do Vsetína, ale mě byl prostě fotbal asi vždycky o něco vpředu, o něco víc. Já jsem měl takovou, dneska to je málo kde vidět u těch dětí, že s tím jsme opravdu, jak se to říká, vlastně tak to bylo, že my jsme trávili opravdu na tom hřišti od rána do večera a dneska to, jo, to prázdniny nikdo není, jo, to je dneska podle mě úraz těch dětí, že už se o to tolik nezajímají nebo nemají takovou touhu, nebo mají spoustu dalších jinčích zálib a koníčků, které prostě využívají víc. My jsme tehdy prostě měli fotbal, hokej a chodili jsme hrát ještě tenis nebo něco a trávili jsme ten čas venku, no, dneska to je jinak a já spíš jsem potom samozřejmě ten talent se začal projevovat, nebo měl jsem potom navíc, jo, potom jsem šel třeba do Rožnova, kde se hrála vyšší soutěž, potom vlastně táta mě od těch 11 let začal vozit do Ostravy, takže asi nějaký rozdíl nebo nějaký talent tam byl asi od začátku vidět, ale já říkám, tam člověk v těch 11-12 ještě nemůže poznat talent, být může, a tam se to potom láme těch 16-17, nebo ten přechod, ta puberta překoná a potom ten přechod do těch chlapů. Vyzvedl mě ze školy a už jsem potom vlastně musel i opouštět školu vlastně poslední hodinu, aby jsme to stihli, protože tréninky v Ostravě byly třeba ve 3 hodiny, takže
mě nabíral třeba o půl druhé, hodinka cesty do Ostravy, o půl třetí jsme tam byli, po tréninku zpátky vlastně zase tady, a tak, takhle to fungovalo, no, čtyřikrát v týdnu většinou. A vlastně kolik ty tři roky, než jsem šel do deváté třídy, jsem šel už potom na internát, protože už asi uznali, že už to zvládnu sám, tak vlastně šel jsem na internát a hodně nám tehdy pomohli vlastně pan Čtverka, u kterého jsem třeba přespával před zápasem a staral se o mě i s paní Čtverkou, takže ono se to vždycky nějak tak nějak jakoby skloubilo a dalo se to udělat, ale samozřejmě pro tátu to bylo jak finančně, tak časově obrovsky náročné. To by asi věděl táta přesně, protože já jako si pamatuju, že jsme hráli potom nějaké výběry a pak pan Čtverka vlastně tady přijeli i s panem Janoškem tehdy ještě myslím, takže ten první kontakt byl po nějakých těch zápasech, po nějakých těch výběrech, že si mě asi všimli a vlastně to domlouvali s tátou, táta to všechno věděl. Bylo to kolem, já nevím, mezi 10. a 11. rokem, proto jsem potom vlastně od těch 11. začal jezdit na ten Baník, kde mě táta vozil a první jsem tam byl na hostování, no a potom prostě řekli, že hostování už ne, že buď přestup nebo nic, takže vybranou nebylo. Tak my tu jezdili ještě na ligu, tehdy ještě než já jsem hrával, tak jsme občas jeli tady na Bazali vlastně na ligu a takže já už jsem s tím Baníkem nějakou zkušenost měl, ještě než jsem jakoby začal za Baník hrát, takže říkám tady prostě vždycky ti fanoušci dokázali vytvořit fantastickou atmosféru a když já tady jezdil na ty ligové utkání, tak jsem se na to vždycky těšil, na lidi, na ten fotbal. Vlastně od malička to pouto vzniklo takhle asi. Vlastně já si pamatuju, jak dal Luky svůj první hat-trick, nebo jestli to byl hat-trick jeho první, nebo nevím, v Opavě, myslím. A tak tam na tom zápase jsme byli, takže tam to nějak vznikalo, že jo. To byli Martin Lukeš, Slončík, Renda Bolf, že jo, tady ti kluci. Prostě na ty já jsem se jezdil dívat, Peťa Samec vlastně potom, když jsme hrávali, tak mi dělal mazáka, takže ono to pak třeba vzniklo, až já jsem se dostal třeba do té kabiny Ačka, tak jsem si teprve uvědomoval, s kým tu jsem, nebo když jsem mohl podávat balony v dorostu, tak jsem byl rád, že prostě tady můžu podat Slonovi balón nebo Lukimu, takže tam se to pouto s tím klubem prohlubovalo ještě. Ty začátky byly jako zvláštní, já jsem byl v Rožnově a přece ta kvalita tam nebyla taková, bylo to už tehdy si pamatuju všechno rychlejší, já byl navíc nervózní, protože říkám, zase to bylo něco pro mě nového a trénovali jsme ještě na starém Jeremenku, kde už bohužel to hřiště není. A, takže z začátku jsem sem jenom dojížděl vlastně několik let, kdy mě jsem táta vozil 3x, 4x v týdnu a až vlastně potom od 9 jsem šel na Inter, no, takže ty začátky byly takové většině na cestách a bylo to pro mě něco nového, ale já jsem si to užíval, protože jsem vždycky vlastně v tom Baníku chtěl být, takže já jsem za to byl rád. Vím, že to tak nějak bylo, já si pamatuju, že my jsme hráli na Jeremenku ze Slávy, já jsem dával vlastně dva góly, vyhráli jsme 2-0 a po tom zápase ten další týden jsem se měl hlásit už jakoby na Bazalech v Ačku. A vím, že potom jakoby ty první tréninky, co jsem byl, tak že jo, mladý kluk, že mi bylo 16, ještě čerstvý, necelých 17, mi bylo, myslím, až za týden mi bylo 17, co jsem přišel do Ačka. Takže jsem byl vyukaný z toho ze všeho, ale vím, že potom jsem vlastně na podzim ještě nastoupil v té lize s Opavou tady poslední kolo a potom jsem hrál nějaké zápasy aj za vlastně za třetí ligu. To bylo vlastně Bčko tehdy, nebyly ty juniorky, takže to bylo Bčko. Jsme hrávali, to vím, že jsem hrával třetí ligu, no a pak jak se to zlomilo, říkám, to je strašně dávno, už si nepřesně si to vybavuju. Jako, že bych se bál toho, že na to nebudu mít, nebo že bych se bál, že budu špatný. Já jsem takhle nikdy nepřemýšlel. Já jsem vždycky chtěl, jakoby, samozřejmě respekt k těm klukům jsem měl, ale vždycky jsem chtěl být na tom hřišti vidět a chtěl jsem na tom hřišti nechat maximum. Takže spíš než
tam ani takový ostych ne, spíš respekt jakoby vůči těm klukům, ale ostych z toho fotbalu ne, no, jako, že bych se bál třeba, že teďka najednou jsem v Ačku a že bych něco zkazil, si myslím, že tohle mě nikdy neprovázelo nikde. No. Tady, Bošanům. To nevím, už kdo mi přesně přihrával, ale vím, že jsem šel na brankáře sám, udělal jsem si dlouhou kličku. Jsem málem skončil vlastně až za bránou a běžel jsem zpátky po brankové čáře a přemýšlel jsem, že přihraju, ale viděl jsem odkrytou bránu a trefil jsem to vlastně z velkého úhlu na zadní tyč. Samozřejmě Lojza je taky jeden z těch milníků té kariéry, který tohle to řekl a určitě pro mě to třeba nebylo příjemné i z toho, že jsem dostal kapitánskou pásku tak velmi brzo a ten pohled třeba tehdy myslím, že Peťa Veselý byl kapitán a řekli, že budu já kapitán. Nebylo mi to určitě jakoby nic jednoduchého, nebylo to úplně příjemné. A samozřejmě ono se to rozkřikne, že jo, potom, když třeba ten Lojza na mě vsadil a říkal, že mě podrží, že budu hrávat a že třeba, když nebudu hrát 4 zápasy dobře, tak si 1-2 spočnu a že zase ty 4 zápasy budu hrát. Tím, že mě věřil, tak samozřejmě mě ten, třeba ten nástup u těch chlapů urychlil, že kdyby tu třeba nebyl, nebo kdyby tu byl někdo jiný, tak třeba tohle to v životě neřekne a ten můj růst se třeba zpomalí. A Bůh ví, jestli by to takhle třeba vůbec bylo, že jo. Ale to je všechno kdyby, no já samozřejmě, pro mě to nic jednoduchého nebylo, že to potom všichni věděli, že mám takovou tu protekci, ale naštěstí já potom jsem, se mi dařilo a ty výkony vlastně potom byly si myslím byly dobré na to, abych nemusel poslouchat, že to je protekční. Tak oni věděli, že pocházím z Baníku Ostrava, ale říkám třeba v Liverpoolu vykládat, jakoby, že tady máme fantastické fanoušky, to oni asi těžko budou chápat, nebo jak bych to řekl, že to budou brát tím způsobem, že tam chodí 60 tisíc taky na to. V Galatasaray jsou taky vlastně ti fanoušci fanatičtí a to. Pamatuju si, že vlastně tehdy 2-4, jak Baník hrál o titul, tak některé zápasy jsem třeba viděl na hotelu, ještě tehdy nebyla ta Wi-Fi tak dobrá, tak jsem se díval na hotelu třeba na recepci a někteří kluci se mě ptali, co je to za bláznoství, jak viděli třeba tu atmosféru, takže i takové jakoby příhody tam jsou, no a kam to jako Baník je pojem celkově a samozřejmě ti lidi ten Baník taky dělají. Já měl x nabídek ze Sparty, i vlastně než jsem šel do zahraničí, když jsem se vracel ze zahraničí, měl jsem potom i ze Slávie, ale prostě já jsem říkal, já když se vrátím, tak jedině do Baníku, což jakoby já jsem se sem vrátil, pak bohužel ta situace byla taková, že tady jsem pokračovat dál nemohl, že na ty 2 roky jsem musel jít do jiného klubu, ale nikdy bych nešel do těch klubů. A toho největšího rivala, to já zase myslím, že tohle se nedělá. Já jsem byl možná i v jinší pozici už potom, jak jsem se vracel, že já už nemusel nic dokazovat a já šel vlastně pomoct tomu Baníku, protože jsem věděl, že není úplně v nejlepší kondici a de facto o tom mém návratu tady se řešilo, jestli vlastně Baník vůbec bude existovat nebo ne. A nevidět pana Brabce, tak Bůh ví, v jaké kondici nebo kde by se momentálně Baník nacházel, takže říkám, je to jeho zásluha v tomhle tom teďka i to, že zachránil Baník a i to, že já jsem se ještě mohl vlastně jednou vrátit. Dal mi možnost se podívat do světa, vlastně vychoval mě pro fotbal, takže já říkám, proto i tak tímhletím způsobem se k němu chovám, protože vracím něco, co jsem dostal, že, od toho klubu, takže říkám, pro mě je to jakoby jednoznačně nejlepší klub u nás, má nejlepší fanoušky, takže doufám, že i přijdou nějaké úspěchy, že teď je to třeba
pár let vlastně, kdy skoro ten klub zanikl, takže to třeba bude trvat ještě nějakých pár let, ale myslím si, že Baník je pořád na dobré cestě a posouváme se v té tabulci každý rok výš a doufám, že brzo už budeme třeba konkurenceschopní třeba i Slavii a Plzni.